Přátelé, když už jsme u toho biznisu, teda u Velikonoc, měl bych na prodej pár nových skvělých obrázků. Právě jsem dodělal takzvaný upgrade, neboli znovu malbu mého slavného obrazu Zvířátka obdivují písku, kde bude obdivovanou paní ministrině Černochová. Mimochodem, ty by taky slušelo naplácat na pr, Eee, slušně řečeno, na tank prostě.